Hezký dobrý večer, přátelé. S úsměvem jde všechno líp, takhle se to říkává. A říkala to i moje babička. No ale nicméně, teď pojďme prožívat příběh Petry, která nám ho napsala. A musím říct, že když jsem si četl její řádky, tak to nebylo ze začátku vůbec nic příjemného. Nakonec se ale ukázalo, že Petra je statečná mladá dívka a můžu taky možná říct už žena. Petro, hezký večer. Já vám nebudu podávat ruku. Já vím, že to je zvykem, a zvlášť když se člověk dívá na nebezpečné vztahy, tak to má tak nějak zakódováno, ale i v tomto se ta doba prostě mění. Takže já vím, že pro vás je ta doba jeden kotrmelec za druhým od vaší dospělosti, by se dalo říct. A i když jste poměrně mladá, tak přece jenom ten život už před sebou máte, takže tak nějak jakože vyšrafovaný a měl by jít. Těch vašich eskapád v životě je strašná spousta. A než je začneme postupně odkrývat, tak bych začal úplně jinou věcí. Mě by zajímalo, jaká byla Petra a jaká byla její sestra Kamila, když jste byli ještě malé, protože Kamila je starší než vy. Kamila je starší, no, o pár let. Tak, jaké to je, když jste, nebo jaké to bylo, když jste byli malé, jako holčičky? Byli jste kamarádky, nebyli jste kamarádky? Tak když jsme byli úplně malí, tak asi jo, ale pak už prostě Kamila byla vždycky ta dokonalá, ta krásná, úžasná, skvělá, chytrá, nejlepší. A já jsem byla prostě taková ta odstrkovaná spíš. Je to z vašeho pohledu, anebo to tak ve skutečnosti bylo? A teď mi odpuste tu otázku. Já si myslím, že to tak bylo. Myslíte? Nebo víte? Já jsem slovíčkář, to už tak jsem tady myslím, že vím, že ona byla prostě ta princezna a všechno jí to procházelo, všechno jí prošlo, za všechno jsem vždycky dostala já. Petro, kdy jste si poprvé vlastně uvědomila, protože člověk ví, kdy se to v něm zlomí, že vaše sestra je ta protěžovaná, ta hyčkaná a vy ne. Vy naopak jste ta popelka, když to takhle řeknu poeticky, aspoň no, trošku pohádkově. No, to tak ale jako skoro bylo. Na jedné straně Dora a na druhé straně Popelka. No, tak ona nemusela nic doma. Já jsem vlastně dělala všechno. Navíc se ještě skvěle učila, takže o to měla jako snažší ve škole. Já jsem měla všechno vydřený. Mm-hmm. A stejně to bylo málo. A když vezmu zatím bez všech příkras a bez veškerého vysvětlování, maminka a táta, přece jenom jedna domácnost, dvě dcery, dvě sestry a do toho máma a táta. Tak asi jste podnikali nějaký třeba jako ze začátku aspoň výlety a všechny jo. Tady ty rodinný věci. A zase potom tam musel nastat nějaký zlom. Bylo to třeba, když vám bylo, já nevím, 15 nebo když už jste v sobě objevila nějaký vzdor? Tak ono potom já jsem zjistila, že vlastně nejsem úplně tátovo. Takže asi od té doby to začalo. Já vím, že vy jste na to přišla náhodou. Náhodou, no. A začalo to tím, že jedna dobrá duše vám něco řekla a vy jste potom začala šátrat jako malá holka v papírech a našla jste svůj rodný list, kde váš tatínek není. Není. Tam je prostě jenom máma. Máma. Kdežto, když jste našla v tom stejném šuplíku sestřin rodný list, tak tam máma, mámu i tátu. Jak dlouho jste to tutlala, než jste řekla mámě, nebo než jste se mámy zeptala, jak to je? Hodně dlouho. Nevím, 2 roky. Hodně dlouho, no. Trápilo vás to? Kdybyste objevila jenom ten rodný list, tak si možná řeknete, zapomněli tam tátu napsat. Když vám dobrá sousedka v uvozovkách řekne, stejně nejseš tatínková. No. Tak když se potom ty dvě věci dají dohromady, tak člověk ví, že člověk sousedka. Člověk je možná blbne malý dítě, ale na 15-letou holku. Zvažovala jste dlouho, jestli se zeptat mámy nebo táty? Jsem vůbec nevěděla, koho se mám zeptat. Co bude lepší, co bude snažší, co bude méně bolet. A pak jste se rozhodla.
Tak jsem se rozhodla, už to prostě dál nešlo. A když jste se maminky zeptala, co nastalo? No. Řev, pak pláč. A řekla mi, že jsem vlastně jako její úlet. A táta to celou dobu samozřejmě věděl, že nejste jeho. Věděl. Je to tak, že si potom člověk vlastně začne dávat dohromady všechny ty věci i z minulosti, proč třeba táta koupí lepší dárek sestře. Tak pak už mi to dávalo smysl, proč ona měla hezčí panenku k Vánocům, proč měla hezčí oblečení, proč, prostě nevím, jela na tábor, já ne, musela být doma a prostě to jsou fakt jenom maličkosti, ale člověka to potom, když se to nastřádá, tak ho to mrzí. Protože jsem vlastně za to nemohla, i když mi to vlastně dávali sežrat, tak za tohle jsem prostě nemohla. Vy jste psala v tom mailu, že se změnily potom rapidně i ty vaše sesterské vztahy, protože sestra o tom taky nevěděla, stejně tak jako vy. A když se o tom dozvěděla, tak jste to tam popsala hrozně hezky, že se cítila vlastně povýšená tím, že oba dva rodiče jsou její. Táta nezaujal nějaký stanovisko? Jako táta byl ten, který vás vlastně v tu chvíli ještě víc odložil? Odložil prostě na druhou kolej a o to víc se věnovali ty Kamile. Že ona teď vlastně, že jo, pyšná, nos nahoru. Prostě já jsem někdo, ty nemáš ani tátu. A máma, která... Máma... Promiňte mi teďka to slovo, ale jestli za to někdo mohl, tak za to mohla máma. Ta podle mýho máma od toho dala ruce pryč, jakože se jí to netýká. A nějak jako prostě to proplouvalo kolem ní. Podle mě to asi ani nechtěla řešit. Byla ráda, že byla jí táta ráda, neopustila. Přesně, byla ráda, že má tátu. A prostě nějak proplouvalo to kolem ní, nechtěla se k tomu nějak vracet. Nevím. Já vím, možná že... bylo lepší, kdybych mlčela, nebo já nevím. Ale tak v takové věci nikdo nemůže chtít po dítěti, aby mlčel. Stejně asi to... dřív nebo pozdějiš. Jsem se to asi dozvěděla, ať už od sousedky samozřejmě, jak jinak, který ví vždycky všechno nejlíp. A nebo prostě, nevím, to je... Ale stejně asi dřív nebo později prostě by se na to přišlo. Asi ano, asi. Nehledě na to, že oni to věděli a nic jsme neřekli. Nebo možná, kdyby se ke mně chovali třeba stejně jak ke Kamile, tak se to ani nikdo nedoví. Kdyby nás prostě brali jako, bože, tak se to stalo, no. Tak nejsme první ani poslední, ale prostě a tak hlavně, hlavně víte, co... stejně. Stejně to byla věc taková, jako když se to stalo a máma zjistila, že je těhotná, tak to musela tátovi říct. Musela, že jo? No, protože to asi, asi dlouho neutají, že jo? Přesně tak a asi nebyla v situaci, že by to na tátu chtěla zhodit a řekla by, no tak ale je to tvoje dítě nebo no, něco. No, to by se to asi taky potom časem třeba... No tak a hlavně teda upřímně vypadá to úplně jinak než Kamila. No, tak Kamila je celá táta, že jo? Tak. Vy nemáte nic ani z mámy, ani z táty, takže ten vnější jasně, element no. je samozřejmě znatelný, ale to je jedno, to jsou geny, ale tenkrát musela vzniknout mezi rodiči dohoda, ano, tak stalo se, bude to tak, tak budeme mít dvě děti s takovým tichým mlčením. Jo, přesně, to se ale myslím, nevím jo. A nerozumím tomu, a já vím, že to nevíte ani vy, proto jste tady, proč to vlastně odnášíte vy, která já za to nevím. Nemůže? Vy jste se vlastně jenom, a to říkám jenom v uvozovkách, narodila. A vlastně do té doby, než vám to řekla sousedka a než jste začala šátra v šuplících a objevila rodný list, tak to vlastně nikdo neřešil a nevěděla to ani vaše sestra. Přesto všechno v té vaší rodině vidíte podvědomně, jako dneska to umíte popsat hezky v tom mailu a proto se k tomu vracím, to tam prostě bylo. Ta tátova křivda, že maminka byla nevěrná, že prostě... čekala dítě s nějakým jiným mužem,
Já vím, že když se vás kolegové ptali, vy nevíte, kdo je váš táta, takže vůbec to vám maminka ani neřekla. Já myslím, že asi možná to neví ani máma, nebo možná ví, nevím. Až takhle? Nevím. Já když jsem se jí prostě na to ptala, tak mi řekla, neřeš to, je to pryč, nestarej se o to. Takže nevím, jestli to ví nebo neví. Nevím. Ono je to vlastně asi jedno. Možná, že třeba ani ten dotyčnej neví, že má dceru. Nevím. Třeba kdyby to věděl, tak byste dneska měla trošku jiný život. Třeba kdyby to věděl, tak bych dneska možná měla lepší život. Těžko říct. Kamilo, když vám bylo těch 18 a to začnu krůček po krůčku otvírat vaši současnost. Jak došlo vlastně k tomu, že jste se zbalila a odešla z domova? Tak já jsem nedodělala střední školu. Prostě nezvládala jsem to, plus všechny ty povinnosti, prostě co jsem musela dělat doma, přesně popelka. Takže prostě to nešlo. Takže jsem prostě nedodělala školu, nedodělala jsem maturitu, takže mě naši vyhodili. Čerstvě 18 letou holku, prostě co ví o životě, úplně nic. Vyhodili prostě baráku. Já vím, že jste říkala, že jste vlastně neoslavila ani osmnáctiny, že vám rodiče vůbec nepopřáli nic takového. Kamila oslavy za 10 000 a mě nenapsali ani pitomí všechno nejlepší. Jsou to blbosti, ale člověka to zamrzí. No, zamrzí je možná slabé slovo, ale dobře, takže vám řekli, že teda se, když se neumíte postarat o svůj studijní život, takže se máte postarat sama o sebe. Jo, přesně tak. Takhle to bylo. Nikdo se vás na nic neptal. No. Já teďka položím fakt hloupou otázku. Já vím, že běžně člověk využívá babiček, dědečku a tak dále. Vy nikoho už nemáte, takže... Nikoho nemám. Takže vlastně není nikdo, za kým byste mohla vlastně takhle... Vůbec nikdo. Co člověk udělá v ten okamžik, když zůstane za dveřmi vlastního domu? Tam, kde vyrůstal? To se snad ani nedá popsat. To je šok. Že si člověk myslí, že se mu to jenom zdá, že to je prostě jenom nějaký blbej sen, že to snad ani nemůže být pravda. Pak přijde takový to vystřízlivění, jako že to tak opravdu asi je. Tak člověk chvíli brečí, plácá se v tom, ale prostě zjistí, že mu asi nezbyde nic jiného, než prostě nějak zvednout. Jasně. Zavolá kamarádce. Zavolá jedný kamarádce, druhý kamarádce, třetí kamarádce. Pár dní zjistí, spítám, že... Pár dní je tam. A nebo zjistí, že nemůže? Nebo zjistí, že prostě žádnou kamarádku vlastně ani nemá. Protože všechny kamarádky samozřejmě spíš chodily za Kamilou, protože tam... Já vím, tam bylo hýčkání, tam byly peníze, tam bylo zvaní na kafíčka. Ano, přesně tak, ale že jenom využijí, prostě jenom využívali... To ona už neviděla. Ono je to fajn, jako jít s kamarádkou na restauraci, do kavárny, do kina, až to všechno zaplatí. Ono je to krásný se nechat takhle zvát. Ale to podle mýho nejsou přátelé. Na druhé straně ta souhra okolností, a když tak mě opravte, jestli budu říkat něco špatně, já vím, že přece jenom jste jedné známé zavolala, ta vás u sebe pár dní nechala s tím, že ona sama má... malý dítě a je vlastně samoživitelka. A tam se zrodil vlastně plán na základě inzerátu, který jste našla na internetu. Že ubytování v azylovém domě. Pro svobodné matky. Pro svobodné matky s dětma. Ach jo. Takže... Takže je to tak. Je to tak, že jste ukula plán. Je to tak. To mě nic jiného nezbylo. Tohle byla jediná možnost, jediná šance. A víte, jak to, když je člověk zoufalej, tak dělá zoufalý věci. Takže jste odepsala na inzerát a půjčila si od té vaší známé její dítě, jakože jdete na procházku. Jo, s kočárem. Šla jste se ukázat.
A dostala jste bydlení. Dostala jsem bydlení. To je blbý takhle o tom teďka mluvit. Já jako nejsem na to vůbec hrdá, ale říkám prostě, když je člověk fakt na dně, tak dělá cokoliv prostě, aby mohl vstát a jít dál. Víte, já nevím, jestli víte to, co se podařilo zjistit nám. Ten inzerát existuje doteď, protože nevím, jestli znáte do detailů vaši bytnou, která vám vlastně ten byt pronajímala, ale je to žena, která kdysi dávno zůstala sama s dvěma dětmi. Samozřejmě něco málo vím. Zůstala sama s dvěma dětmi, myslela si dokonce, že o ty děti přijde, protože je nebude moci uživit a souhra okolností ji tak nějak přivála do života muže, hodně bohatého, je to jako z pohádky. A zamilovali se do sebe, on pochopil její situaci a postaral se o ní, o její děti a protože věděl, v jaké situaci, tak se rozhodli, že budou pomáhat. Dál. Takže s dobrým úmyslem vlastně ona pomáhá maminkám, samoživitelkám. Který prostě neměli takový štěstí, jako měla ona. A vždycky na tu přechodnou dobu, než se postaví na vlastní nohy, tak bydlí u ní v tom domě, kde má ty byty vlastně. Je to činžák spravený. Mm. Víte, že jste udělala podvod? Vím. Ale vám to jako dlouho procházelo, když to tak vezmu, skoro rok? Jo, tak ano, já jsem si to miminko vlastně několikrát půjčovala, takže vlastně by mě viděli s ním venku, na chodbě. I kolikrát plakalo, jakoby v tom pokoji, takže říkám, hrdá na to nejsem, ale já jsem neměla za kým jít. Na mě se vlastně těm, kterým jsem celý život věřila, tak se na mě vlastně vykašlali. Takže tohle bylo opravdu zoufalý řešení zoufalého člověka. Teď mi řekněte, vy jste vlastně musela skloubit dvě věci dohromady. Na jedné straně maminka samoživitelka jako, na druhé straně ale vím, že jste chodila do práce a chodila jste do práce proto, abyste vůbec měla nějaký peníze, protože rodiče vám vlastně nedali ani korunu. Ne. Takže co jste si nevěděla, to jste neměla. A to je prostě jako neuvěřitelný, jak ta vaše hlava musela vlastně nějakým způsobem... Hrozně, já jsem nespala, prostě šílený, fakt strašný. Na jedné straně šup, aby bylo dítě. Když potom už kamarádka vám dítě nepůjčovala, tak jste měla jinou kolegyni v práci, jste psala, která taky měla dítě. Ještě ty miminka jsou tak nějak všichni stejný, takže to nikdo nepoznal. Jasně. Ale žít s tím prostě a to svědomí, je to hrozný. Ale vydržela jste to rok? Vydržela jsem to rok, sama se divím, že... A možná bych to vydržela asi ještě díl. Že by to neprasklo. No a to je to. Ono by to vlastně neprasklo, protože on vás nikdo ani nekontroloval, ani nikdo nesledoval. A vlastně byste pořád měla, byť to byl podvod, tak šanci, že budete potkávat další malé děti, které pak porostou spolu s tím, jak vy budete stárnout. A asi by se vám pak podařilo nějakým způsobem našetřit nějakou korunu, že byste možná to mohla... To jsem prostě měla v plánu si našetřit na prostě nabit a jít pryč a pak už by to bylo vlastně jedno, jestli s dítětem nebo sama. Jasně, platit že ona pro nájem. Z toho prostě platu prostě, co mi dávali, člověk prostě nic nenašetřil. Na to pak, aby platil nějaký vysoký nájem. Přesně tak. Nebo pro nájem, nebo něco takového. Já jsem jenom chtěl říct... Vy jste se to dozvěděla vlastně přímo od té dobré víly, od paní majitelky, že když za váma přišla. A musím říct, že na vás vlastně nebyla zlá, ona vás i pochopila, ale prostě pravidla jsou pravidla. Je pravdou, že to na vás napráskala vaše sestra? Jo. Že lžete, že jste si to vymyslela? Že žádný dítě nemáte? Ve finále mě to asi ani nepřekvapilo, že to byla Kamila. Ta majitelka, když za váma přišla, tak to pochopila, ale řekla vám, že vám dá pár dní na to, abyste ten byt opustila a že musí sloužit opravdu tomu účelu. Já jsem to na jednu stranu chápala,
To byla snad jediný člověk, který opravdu snad mě měl rád a soucítil se mnou. Ale chápala jsem to prostě. No, a teď střih. No. A to je vaše současnost. Jestli se nepletu, člověk, když chodí do práce, tak tam potká pár lidí a vy jste tam začala komunikovat víc se svým kolegou, mám to, mám to chápat dobře? Jo. Já nerad říkám věci, které jsou špatné, ale já začnu před těma superlativama. On je v práci ve firmě, kde vy pracujete, tak on je tam na úplně jiné pozici. No. On vydělává veliký peníze, o kterých se vám nezdá. Má svůj byt, krásný velký byt. To je všechno pravda. Má spousty přátel, možná protože je bohatý a pořádá domácí párty a takovýhle věci. Můžu říct to, co jste napsala? Jo. Že je hrozně odpudivý a nehezký? Je to tak. Já jsem nikdy nekoukala na vzhled. Ale... je. A on vám nabídl, abyste u něj bydlela. Že za to nic nechce. Akorát, že budete vařit, klízet, takový ty běžný práce. No jasně, to jsem dělala vlastně doma. Tak. S bonusem bydlení. Tak. Ano. On ani nechtěl, abych potom už chodila do práce. Že vlastně jenom chtěla, aby jsem se starala o byt. O něj vařila, uklízela, prala. A potom byla hospodyňka a společnice na těch párty. Ano, přesně tak. A to je doteď. To je doteď. Teď mi jenom řekněte úplně upřímně, protože člověk vlastně musí žít život, který si nepřeje, ale nemá na výběr. Já nemám jinou možnost. Jaký je u vás ten všední den? A teď zatím nemyslím párty. Tak ráno vstane, dělá mu snídaní, jde do práce, takže schůzky a já nevím, co všechno. Takže na mě je uvařit, uklidit, nevím, prostě starat se o byt. Samozřejmě kadeřnice, kosmetika, bych byla krásná, že jo, na ty večírky a podobně. Nákupy v těch nejlepších, nejdražších obchodech. No, takže to je taková jako moje celodenní náplň. Která vás ale nebaví. Která mě nebaví. Ale vlastně nemůžete jinak. Ale nemůžu nic. Mám kde spát, mám kde bydlet, mám co jíst. Mám drahý luxusní večeře v restauracích, kam bych se normálně ani třeba nepodívala. Ve finále by mě vlastně mohla kdejaká ženská i závidět. Jinými slovy, z popelky je princezna. Popelky je princezna, ale ve finále jsem furt jenom ta popelka. Než se dostanu k jednomu slovu, které mám v hlavě a použiju ho, protože jste ho napsala, jinak bych si ho nedovolil použít. Musím se vás zeptat na jednu věc. Když člověk takto bydlí a žije, když jsem k tomu řekl všechny ty věci okolo, uleháte do jedné postele? Protože vy jste napsala to slovo, které teď řeknu, že tím vším, čím jste zahrnuta, a že na vás vlastně není ani zlý. On není zlej jako svým způsobem, prostě... Jenom vyžaduje prostě jenom některé... Jenom vyžaduje určitý věci. Jinak opravdu jako fakt je hodnej. Nemůžu říct, jako že by mě třeba mlátil nebo prostě něco... Nebo ne, že by křičel. Nebo že by křičel. Ne, vůbec. On fakt jako první, poslední, co mi na očích vidí. Přesto všechno jste napsala slovo, že jste ponížená. Ponížená až na samé dno. Co si pod tím má běžný člověk představit? Já nevím, jestli to mám takhle úplně říct,
ale... že si připadám jak prostitutka. Svým způsobem. Proč jste zaplacená za sex? S člověkem, který vám že nevoní, který se vám nelíbí? Sex vlastně... ono ne, nejenom s ním, ale ono na těch večírcích je to potom... A za to mám večeře, oblečení, kabelky. Za to musíte poslouchat. Za to musím poslouchat. Je pravdou, že třeba v tom luxusním... Takže vlastně luxusní společnice, když to takhle řeknu hezky. Vy jste psala, že v tom luxusním prádle musíte večer obsluhovat ano. Ty jeho kamarády. To jsou, to je prádlo, to jsou boty na 10 centimetrových podpatcích. Šperky. Je to tak... Já mám v hlavě pořád jednu vaší větu, ať je to jakkoliv, tak se chci vrátit domů. Vy jste po mně chtěla, aby jsme pozvali vaše rodiče. Udělali jsme to. A jsou tady? Nejsou. Nejsou. Petro, nejsou. Asi to chápu. Já moc ne, ale... Asi jim to nemůžu ani vyčítat. Proč myslíte? Co jste udělala špatně? Že jste nedostudovala školu? Nebo že jste se narodila matce, která byla nevěrná svému manželovi? Nevím, co jsem udělala špatně. To, že nejste tak chytrá jako vaše sestra? Já nejsem tak krásná, dokonalá, úžasná. Ale nikdo nejsme dokonalý, krásný a úžasný a ten, co si to myslí, tak... Kamila, ano. A. Krása je pomývá, to, že je někdo dokonalý a úžasný, to je taky pomývý. A navíc každý z nás má úplně jiné měřítko, kdo se mu líbí nebo co se mu líbí, co ho baví a co ho nebaví. Víte, ta věta... Chci se vrátit domů. Mám tomu rozumět tak, že vy byste se vrátila domů za každou cenu, i kdyby jste se vrátila zase jako ta popelka jenom proto, abyste se vymanila z těch chapadel toho vašeho... Jak mu mám vlastně říkat? Je to váš... Já vím, ale já jsem myslel... No, je to váš šéf? Je to váš partner? Já nebo... vlastně nevím. Je to Ivo. Je to prostě Ivo. Nevím. Co? Jako když spolu někam jdem, tak všichni jste krásný, prostě úžasný pár, sluší vám to. Jo, asi nám to sluší, ale pak se zavřou ty dveře toho luxusního bytu s tím bazénem, s tou výřivkou, s tou saunou super. A všechno je úplně jinak. Prostě kanárek vezlet kleci a nemá šanci uletět, nemá kam uletět. A on nemá ani šanci, protože mu ty dvířka prostě ani neotevřou. Mu tam dají najíst, napít a zase ho zavřou. Ještě mu vlastně přistřihnou ty křídla, aby nemohl někam uletět. Co byste ale dělala doma, kdyby máma otevřela dveře a řekla pojď dál, nebo táta, kdyby to udělal? Já ani nevím. Co bych byla šťastná na jednu stranu. Ale zase otázka, jak dlouho by to vydrželo. A co na to Kamila? Kamila. No, ke Kamile mám taky jednu větu, nebo možná větší souvětí, ale to si ještě chvilku ponechám. To slovo ponížení. Když už ho člověk napíše, a napíše ho cizímu člověku, a když už... Dost dlouho jsem se odhodlávala, jak to správně nazvat. Ale ono jiný slovo asi není. Vůbec jsem dlouho váhala, jestli mám někam psát, jestli to k něčemu bude. Ale svým způsobem, když jsem ten e-mail odeslala, tak se mi ulevilo trošku. Petro,
když už nic, tak já vždycky říkám, ten náš pořad někoho zasáhne přímo a k někomu potom docestuje. Protože se o některých lidech... A možná třeba nejsem jediná, komu se to děje. Třeba je nás víc a jenom se o tom prostě nemluví, protože to není správný o tom mluvit. Protože nikdo nechce slyšet, všichni chtějí vidět jenom to krásný, to úžasný. A nebo to taky uvidí vaše máma nebo táta? A nebo to uvidí máma. A nebo to uvidí Ivo? No. No tak si myslím, že asi tyhle pořady ho úplně... To já ani nemyslím, že ten pořad ho zajímá, ale... Ale třeba se to k němu donese. Tak, právě. A když už vám někdo řekne, hele, mluvilo se tam o tobě, a oni, ty souřadnice jsou potom strašně jednoduchý, když co? Někdo uvidí vás, tak automaticky ví, kdo je Ivo, že jo? Tak jasně. Takže jenom z toho titulu říkám, že ty věci někdy takhle jsou a člověk musí zvážit, co bude vlastně dál. Já teď budu hodně osobní, ale jste mladá. Za normálních okolností se říká, že život máte před sebou, ale vy už máte teda sakramentský kus života a zkušeností za sebou. Myslím, že to v mém věku snad málo kdo. Myslíte si, že se zamilujete? Jako ale opravdu, že se zamilujete, že potkáte? Já se toho bojím asi možná. Ono, když věříte celý život někomu a on vás klame úplně nehorázným způsobem. Teď mluvíte o mámě a o tátovi. O mámě, o tátovi a i vlastně o Kamile, protože jsem mi měla ráda. Brala jsem ji jako prostě rovnocennýho parťáka. A brala bych ji i do dneška, když je to jedno, jestli vlastní, nevlastní. To, za to nikdo nemůže. A prostě někdo vás tak strašně zklame, tak strašně vám ublíží. Je to těžký někomu začít věřit. Fakt je to hodně těžký. Rozumím. A vlastně, jestli to chápu dobře, tak sestra se změnila až od okamžiku, kdy se dozvěděla, že nejste její vlastní sestra. Do té doby to bylo prostě všechno víceméně v podě. Jo, neříkám, prali jsme se, hádali jsme se, ale to je prostě normální. To jasně, jako, to je... že jsme se... Ale víceméně jsme vždycky drželi za jeden pro vás, než se stalo to, co se stalo. Já mám dvě věci, které bych říkat nemusel, ale já si myslím, že je dobrý, abyste je věděla a myslím si, že si to zasloužíte, protože budete muset dál přemýšlet o vaší budoucnosti. Já vám nenesu na talíři klíček od garsonky a neřeknu, Petro, máte tady garsonku, kterou si musíte platit a my jsme vám pomohli. To neumím. Já vám jenom umím říct to, že byste měla uchopit život do svých rukou a dneska už přece jenom kolem sebe máte pár lidí a teď myslím bývalé kolegyně z práce od Iva, které víte, že měli být kratší zkušenost s Ivem, ale měli a dali od toho ruce pryč. Prostě mu se ženy líbí a líbit se mu budou a u vás využil té situace, že nemáte kam jít na rozdíl od těch jiných. Takže prostě to byla pomocná ruka za něco. A je to taková protislužba. Ale říkám to jenom z toho důvodu, že když se rozhodnete odejít, tak vás nikdo nezastaví. To je pravda. Jenom vám chci říct, abyste si rozmyslela, jestli opravdu jít domů nebo ne, protože... tam na vás soudě podle toho, co řekla máma a táta, nečeká vlastně vůbec nikdo. A musím říct, že k mému zklamání šli hodně daleko i ve věcech osobních a teď napřed řeknu sestru. Kamila se bude zanedlouho vdávat. Nemusím vám asi říkat, že na svatbě nejste vítaná. Což mě mrzí za vás. Na druhé straně, vy už jste se naučila chodit s takovou spoustou věcí sama za sebou, že vás to nemůže rozházet. Mě třeba daleko víc trápí ta věc, kterou řekla vaše maminka a táta, že vás už doma nečekají a že vlastně dům, ve kterém jste vyrůstala, tak stejně přepíší na svoji starší dceru, protože si to zaslouží. Tak...
Nevím, jak je to v právních věcech, v tom se neorientuju. Já sám za sebe musím říct spíš jinou věc, že jsou někdy situace, kdy si člověk řekne čert vem právo, čert vem peníze, čert vem lidi, kterým nestojím za to, aby mi pomohli. Někdy přichází ta největší rána od těch nejbližších. Ale... Takhle to prostě je. Asi jste v životě udělala spousty kotrmelců, asi jste neudělala všechno správně, ale za to, že jste se narodila a jste tady, za to nemůžete. Vy. Vy jste se prostě jenom narodila. Moje otázka, Petro, nebylo by na čase zmobilizovat svoje síly a začít ten život opravdu... Jste ještě vůbec nějaký síly mám? Já myslím, že jo, jste mladá. Jste mladá, jste hezká. Neříkám, že přijede princ na bílém koni, to asi ne. Ale bylo by dobrý se vzepřít a tu hlavu tak nějak vztyčit trošičku a najít tu svoji vlastní důstojnost. Ten dnešní pořad byl takovým melodramem, bych řekl. A musím říct, že nerozumím tomu, co mi dospělí, co mi rodiče někdy dokážeme udělat svým dětem. Tomu nerozumím. A taky vám řeknu jednu věc na závěr, že jsem si myslel, že jste si část toho svého příběhu vylhala. A kdybychom nemluvili s vašimi rodiči, tak bych vám nevěřil, že je všechno tak, jak jste řekla. Bohužel je to ještě trošku horší. Tomu těžko věří. Bohužel je to trošku horší, než jsem čekal. Tak co vy? Co uděláte? Jak se mísí vaše pocity? Je tady závěr a prošla jste si svým vlastním očistcem, jak jste říkala, a nikdo vás nevyslyšel, aby sem přišel. Čekala jsem aspoň nějakou trošku oporu nebo podporu, co jsi mě v tom nechali. Uh-huh. Zase a znova. Zase a znova. Tak co? Nevím, jestli mám něco vzkázat, nebo já vůbec nevím. Je to na vás. Dělat. Jestli chcete někomu něco vzkázat, vzkažte to. Jestli nechcete, slibte mi jenom jedno, že se postavíte na vlastní nohy. Budu se pokoušet. Zkusím to zas a znova. Hele, dveře se za váma zavřely už několikrát. Proč byste jednou nemohla zavřít vy? To je pravda. No nic. Nebudu vás trápit. Třeba vám jednou napíšu, jak to dopadlo. Jak jste šťastná, zamilovaná, spokojená. Jsem šťastná, zamilovaná, když tomu teď nevěřím. To přijde. Ta bolest je větší než ta víra. Petro, já vím, ale zase prošla jste si už takovýma strastma, že teď už může být opravdu jenom dobře. Snad. Držím pěstě. Děkuju moc. Kolik je takových dívek, kolik je takových mladých kluků? Na druhé straně kluci jsou silnější a umí se s tím životem poprat, alespoň takhle se to říká. A dívky mají přece jenom zranitelnější duši. I když kolikrát to vydrží víc než my chlapi. Mějte se moc hezky a klidný večer.